poslední dny se věnuju především dění v Bayernu Mnichov. Včera jsme si rozebírali Tolisa, dneska se dostane ke slovu Chames. A stejně jako včera u Tolisa si rozebereme, jaký vliv bude mít Chames vůbec na celý Bayern. A i když jsme si už situaci v záloze Bayernu rozebírali včera kvůli Tolisovi, tak dneska si to rozebereme trošku jinak, protože samozřejmě Chames, nebo u Chamese se musíme zaměřit na jiné věci a možná nám to nabídne takovej větší nadhled a pohled na zálohu Bayernu z druhé stránky. V první řadě bych se chtěl věnovat podivnému chování vedení Realu. V posledních letech je vedení madridského velkoklubu dokonalým příkladem, jak prodávat hráče víc než výhodně. Ať už to byl Özil, Higuaín, Di María nebo výkupní klauzule pro Moratu s Carvajalem, tak všechno to byly ukázky dokonalého zpeněžení hráčů. Podobným ekonomickým výsledkům v oblasti prodávání může konkurovat snad jenom Chelsea. Každopádně o to víc mě překvapilo jednání v situaci s Chamesem. Nakonec odešel na dvouleté hostování za 10 milionů euro s následnou opcí na 40 milionů euro. Samotné čísla nejsou úplně 100%, protože kluby neuvedly přesnou částku, ale plus minus 5 milionů výkupní klauzule odpovídá. Co se týče samotné výkupní klauzule, tak je všechno v pořádku. Včetně hostování 50 milionů je v dnešní době odpovídající balík za hráče Chamesových kvalit, ale čemu nerozumím je forma dvouletého hostování. Respektive tomu rozumím ze strany Bayernu, ale ne ze strany Realu, který jde do obrovského risku. Chames se může v druhé sezóně dlouhodobě zranit, takže ho Bayern samozřejmě nekoupí, nevyužije teda tu klauzuli. A Real zůstane 29-letý hráč s méně než dvouletým kontraktem po zranění. A pokud to zranění bude dlouhodobý, tak se může stát, že jim zůstane hráč s jednoletou smlouvou a bude mu 29. Což samozřejmě není úplně ideální. A těžko někoho podobného střelíte znova za 50 mega, pokud mu bude 29 a po těžkém zranění. Tam už se nebude jednat o žádný velký částky. Druhou variantou je, že se Bayernu neprosadí, což vzhledem ke kvalitě kádru klidně je možný, stejně jako se teďka neprosadil v Realu. V neposlední řadě Ancelotti ho chtěl. Ano, super, a je velká pravděpodobnost, že bude hrát. Ale kdo říká, že bude Bayern trénovat Ancelotti i za 2 roky? A co když nový trenér bude chtít úplně jiný typ hráčů? Co když to bude trenér na styl Zidana, který zkrátka bude chtít hráče, který všichni makají pro tým? Zkrátka jde Real do zbytečného risku, protože Bayern je určitě klub, který je schopný vyplatit 50 milionů okamžitě, pouze si dokázali vyjednat mnohem lepší podmínky a minimalizují tím riziko. Jediné, co by tento tak vysvětovalo, by byla povinná výkupní klauzule, která ale oficiálně zatím nikde potvrzena nebyla. Co se týče Chamese, je to bezesporu unikátní hráč, který dokáže nastoupit prakticky na jakýmkoliv ofenzivním postu, ať už se bavíme o obou křídlech, nebo uprostřed jako ofenzivní záložník, což zase je jedna z vlastností, která je hodně ceněná, protože trenér nemusí přemýšlet, může ho dát jenom doprostřed, nebo jenom doprava, nebo jenom doleva, ale může ho využít na všech třech postech, což je pro Ancelottiho určitě důležitý a je to jeden z faktorů, proč si ho už v Reálu oblíbil a teďka si ho převedl i do Bayernu. Chames je zároveň hodně kreativní, je to hráč, který dokáže pro spoluhráče vymyslet šance, ať už z klasické hry, a nebo ze standardních situací, kde těží z fantastické kopací techniky. Tam stejně tak tu fantastickou kopací techniku může využít v klasickém zápase, když hraje na křídle, tak může během hry centrovat, a nebo při zahrávání standardních situací. Kromě toho, že je kreativní, je i dostatečně gólovej. A to je zase další faktor, že on spojil tu kreativní část a ještě k ní přidal góly. Což je ohromně ceněný a není to zas tak obvyklý, že by hráč měl obě dvě stránky, aby byl jak kreativní a zároveň i gólovej. Není to zas tak úplně běžný a například Özil je jasným důkazem, že dokáže vytvořit fantastické šance, ale ta gólovost už u něj trošku vázne. Nedává zkrátka tolik gólů. Jednou z výtek, kterou bych měl Chamesovi, je jeho rychlost, ale tu okamžitě můžeme vyškrtnout, protože OK, není Chames žádný rychlík, ale i když hraje na křídle, tak on to nahrazuje fantastickou technikou a herní inteligencí. A tyhle dva faktory dokážou smazat to, že není tak rychle jako Robben, Ribéry, Costa nebo další hráči. Ale on to dokáže nahradit tou technikou a herní inteligencí. Ale
co mu musím vytknout a co je velký problém, je jeho defenzivní stránka hry. On zkrátka není dobrý ani při napadání a už vůbec ne při poziční hře bez míče, vykrývání prostorů nebo zatahování do hlubšího bloku. To jsou prostě herní aspekty, ve kterých James je hodně špatný. A zase tam je podobnost s Ezilem. Ezil je na tom úplně stejně. Jo, a tohle byl důvod, proč se neprosadil v Reálu pod Zidanem. Zidan od svých hráčů očekával a vyžadoval, že budou dobrý nejenom dopředu, ale zároveň budou makat pro tým i směrem dozadu. A to byl hlavní důvod, proč Isco v Reálu zůstal, ale James musel odejít do Bayernu. Z taktického hlediska se Ancelottimu díky univerzálnosti Chamese otevírá několik dalších možností. Tou první a zároveň z mýho pohledu nejideálnější pro Chamese je rozestavení 4-2-3-1 s tím, že James bude uprostřed hřiště jako střední ofenzivní záložník. Na křídlech může mít dva rychlostní typy hráčů, který může zásobovat přihrávkama. A tahle volba si myslím, že je pro Chamese nejideálnější a zároveň to vidím i jako nejvíc pravděpodobnou variantu Bayernu v příští sezóně. Druhou variantou je zařazení Müllera do základní sestavy. Nastupoval by uprostřed hřiště jako ofenzivní záložník na stejné pozici jako před ním James, ale samozřejmě James a Müller jsou diametrálně odlišní hráči. Každý má úplně jiné přednosti, takže z toho i vychází, že by měl Müller úplně jiný úkoly než James a pohyboval by se mnohem blíž Lewandowskému. James by v tomhle rozestavení se přesunul na pravý křídlo s tím, že by se měl volnost zbíhat do středu hřiště, což je taky jedna z pozic, která mu vyhovuje a myslím si, že to je taky jedna z efektivních možností. U třetího rozestavení se toho pro Chamese příliš nezmění. Pořád bude na pravém křídle s volností si zbíhat do středu hřiště, ale největší změnou tady bude nahrazení Müllera Kimmichem. To znamená, že Kimmich samozřejmě nebude hrát v ofenzivní záloze, ale stáhne se na defenzivního záložníka, čímž se změní rozestavení na 4-3-3, který, jak už jsem říkal v představení Tolisa, považuji za nejideálnější pro momentální Bayern a zároveň nejvíc stabilní. Co se týče Chamese, tak dával se mu na pravý křídlo, který je pro něj lepší, ale klidně může nastoupit i vlevo. Nemá s tím problém, může tam být dostatečně efektivní a jak vlevo, tak vpravo Chamese může nastoupit, je fakt univerzální. Ale přece jenom ta pravá strana, když si může navést míč do středu hřiště, je pro něj o něco výhodnější, ale klíčový faktor tady bude forma ostatních křídelníků. Pokud se bude extrémně dařit Robénovi, tak James může hrát vlevo na místo Ribéryho. Pokud se naopak bude dařit Ribérymu, tak James bude hrát vpravo na místo Robéna. Jo, ale samozřejmě úplně ideální pozice pro Chamese, jak už jsem ukazoval na prvním grafu, tak je to uprostřed hřiště, jako střední ofenzivní záložník, a vedle sebe, když má dvě rychlý křídla, tak to je post, kde James může nejvíc růst a nejvíc ukázat všechny svoje přednosti a schopnosti. Z pohledu Bayernu je hostování Chamese s následnou opcí vynikající tak, protože jednak se vyhli riziku okamžitému nákupu, zároveň přinesli hráče, který individuální kvalitou pozvedne možnosti v ofenzívě a v neposlední řadě je to hráč, který ho Ancelotti už zná z Real, už s ním pracoval a ví, co od něj může čekat. Takže se tam minimalizuje i nějaký to procento, ve kterým by James mohl nepříjemně překvapit, třeba Ancelottiho výkonama v tréninku nebo tak. Tam už nic takového nehrozí, Ancelotti už ho zná, takže tady jdou do jistoty. Zároveň s přibývajícím věkem Robéna s Ribérym to taky dává smysl, protože sice James nepřichází přímo na křídlo, ale je to hráč, který na tom křídle dokáže zahrát, takže zase rozšiřuje ty možnosti. A jediný, čeho se trošku bojím, je ta jeho defenzivní práce. Jaký vliv to bude mít na Bayern ve velkých zápasech, protože tam by s tím právě mohl být problém, ale to si nechám až na rozbor konkrétních zápasů v příští sezóně. Každopádně, ať už ze strany Bayernu nebo ze strany Chamese, to byl určitě skvělý tah.